Tak už ho mají. A záloži! Tak kde pak je ten prděla, co tady čepuje to pivo? Seste z toho lustru, Donalde. Vidím vás. Frando, nech toho, nebuď jak malej Jarda. To už je čtvrtá jednu. To už jsem 15 minut v krizi. Navrhuji... Dovoluji si navrhnout ti přerušení zápasu až do 14. příštího měsíce. Tak na shledanou. Karle, nech ho nebuď jak velej Jarda.